Vrátíme se ke slavnosti neposkvrněného početí Panny Marie, kdy papež František při modlitbě Anděl Páně zdůraznil, že spása je zadarmo. Je to dar, který chceme předávat dál. Při odpolední pobožnosti u sochy na Španělském náměstí se zase modlil. Nauč nás přenechávat místo kráse Boha, který je zdrojem pravé radosti. Uslyšíme silná slova papeže Františka adresovaná členům Federace dobrovolnických sdružení křesťanské inspirace. Chudí se nesmějí stát příležitostí k zisku, dnes chtějí být naopak protagonisty, sdružují se a organizují se a především praktikují solidaritu mezi posledními. Na svatopetrském náměstí se už tyčí vánoční strom, který letos daroval italský region Kalábrie. Rovněž se staví betlém, který bude tentokrát z Verony a je inspirován Donizettiho dílem Elixír lásky. Jak strom, tak betlém budou představeny veřejnosti 19. prosince. Ve starobylé bazilice Santa Maria Nova budeme objevovat neuvěřitelnou historii nejstarší mariánské ikony na území Říma. Pochází z 5. století, ovšem ve 12. století byla překryta novým vyobrazením Panny Marie s dítětem. Otec Kuka se bude zamýšlet nad evangeliem třetí neděle adventní, ve kterém opět vystupuje Jan Křtitel, svědek Ježíše Krista. Podle něho má život smysl a naplnění jen ve vztahu k druhým. Skončil týden, ve kterém byla gesta a slova papeže Františka obzvláště spojena s neposkvrněnou Pannou Marií. Jaký je význam této pravdy víry a proč je tolik důležitá? Člověk po hříchu, který narušuje vztah s Bohem, Stvořitelem, už nedokázal získat zpět to, co ztratil, dokonce ani zachováváním zákona, který se navíc mezičasem zredukoval na pouhý formalismus. Jenom pokud by sám Bůh žil v lidském těle, mohl by se člověk znovu stát příbytkem Ducha Svatého. Jenom pokud by Bůh žil jako člověk dle Božího řádu, mohl by se člověk opět stát Božím přítelem. To je důvod, proč bylo v Božím plánu, aby nějaká Panna uchráněna poskvrny jakéhokoliv hříchu chovala ve svém lůně slovo Boží. Marie nosila Krista v jejím panenství. Jen tak se Bůh a člověk mohli znovu spojit v souladu s Boží vůlí. A to vede k tajemství církve, která je společenstvím věřících v Krista. A jak připomíná papež František, církev není výmyslem lidí ani sociologickým zřízením. Církev, která se zrodila o letnicích, poznamenal svatý otec v Turecku, dostává oheň Ducha Svatého, který nenaplňuje ani tak mysl idejemi, ale spíše zapaluje srdce. Je oděna vanutím ducha, který nepředává nějakou moc, ale přebývá ve službě lásky v jazyce, který je každý schopen chápat. Un linguaggio che ciascuno è in grado di comprendere. Nejprve společně prožijeme mariánský den papeže Františka, a to o slavnosti neposkvrněného početí Panny Marie. Ten den o svátku neposkvrněného početí papež František věnoval celé odpoledne Panně Marii. Jak oznámil v poledne před modlitbou Anděl Páně, první jeho zastávkou byla u baziliky Santa Maria Maggiore, aby tam pozdravil ikonu spásy římského lidu. Odtamtud pokračoval na Španělské náměstí, kde tradičně uctil Boží matku u sloupu neposkvrněné. Za přítomnosti kardinála vikáře Valiniho, římského starosty Marina a velkého počtu věřících papež František zarecitoval osobně vytvořenou modlitbu jménem církve, která je v Římě a na celém světě zdůraznil velkou útěchu zvědomí, že naše matka je naprosto svobodná od hříchu. Vědět, že nad tebou zlo nemá moc, nám dává naději a statečnost v každodenním boji, který musíme denně svádět s nástrahami zlého. V tomto boji však nejsme sami, pokračoval svatý otec, ale můžeme počítat s Mariinou mateřskou ochranou. Papež František ji prosil o ochranu pro nás a naše rodiny, pro toto město a pro celý svět. Prosil, aby v srdcích i v událostech zvítězil Boží plán spásy, aby milost převládla nad pýchou a abychom byli milosrdní, jako je milosrdný náš nebeský otec.
V tomto čase, který nás přivádí k slavnosti Ježíšova narození, nás nauč jít proti proudu, abychom se ze sebe svlékli, snížili se, darovali, stišili a přestali se soustředit na sebe a tak přenechali místo kráse Boha, který je zdrojem pravé radosti. Naše neposkvrněná Matko, oroduj za nás. V poledne na svatopetrském náměstí před modlitbou Anděl Páně svatý otec vysvětlil, že poselství svátku Panny Marie Neposkvrněné lze shrnout do těchto slov. Všechno je milost, všechno je dar jeho lásky k nám. Maria milostiplná, jak ji oslovil archanděl Gabriel, nám ukazuje, že bytí předchází konání a že je zapotřebí nechat konat Boha, abychom opravdu byli takovými, jakými nás chce mít On. A toto tajemství přijetí milosti, které bylo u Marie bez překážky hříchu, je podle svatého otce možností pro všechny. Vždyť, jak připomíná svatý Pavel, také my jsme byli vyvoleni, abychom byli svatí a neposkvrnění skrze Ježíše Krista. Jediným důsledkem lásky, milosrdenství a božské milosti vlité do našich srdcí je podle papeže nezištnost. Jelikož je nám všechno dáno, musí být všechno darováno. Jak? Tak, že ponecháme Ducha Svatého, aby z nás učinil dar pro druhé. Duch je darem pro nás a my máme mocí Ducha být darem pro druhé, nástrojem přívětivosti, smíření a odpuštění. Che ci faccia diventare strumenti di accoglienza, strumenti di riconciliazione, strumenti di perdono. Necháme-li svůj život proměnit Pánovou milostí, nemůžeme si držet pro sebe světlo, které vychází z jeho tváře, ale necháváme jej proudit, aby osvěcovalo druhé. E non dimenticatevi, la salvezza è gratuita. Spása je zadarmo. My jsme zadarmo dostali tuto Boží milost. Přijali jsme ji jako dar, který chceme dál předávat druhým. Nezapomeňte na to. Čtvrtého prosince přijal papež František ve Vatikánu členy Federace dobrovolnických sdružení křesťanské inspirace. Podrobnosti přinášíme v následující reportáži. Solidarita s chudými a boj proti strukturálním příčinám chudoby. Tuto výzvu adresoval papež František členům Federace dobrovolnických sdružení křesťanské inspirace, založené před více než 40 lety, které přijal ve Vatikánu v Mezinárodní den dobrovolnické služby. Nejdříve upozornil na to, že chudí se nesmějí stát příležitostí k zisku. Je zapotřebí mocně dosvědčovat nezištnou štědrost. Chudí se nesmějí stát příležitostí k zisku. Chudoba dnes mění tvář. Existují nové formy chudoby. A také mezi chudými zrají různá očekávání. Přejí si být protagonisty, organizují se a především praktikují solidaritu, která mezi trpícími, mezi těmi posledními existuje. Svatý otec všechny vybídl k službě druhým po vzoru milosrdného Samaritána a v souladu s hodnotami Evangelia. Opět upozornil i na nezodpovědné zneužívání stvoření. Mezi hlavní příčiny chudoby patří ekonomický systém, který plení přírodu. Mám na mysli zvláště mícení lesů, ničení životního prostředí a ztrátu biodiverzity. Je třeba zdůraznit, že stvoření není majetek, se kterým můžeme nakládat, jak se nám zlíbí. A tím méně je majetkem jenom některých.
Papež František pak pokračoval slovy útěchy pro migranty a uprchlíky, kteří chtějí vyváznout ze svízelných životních podmínek a nebezpečí všeho druhu. Jak uvedl, je nezbytná spolupráce všech na prosazování harmonického soužití různých lidí a různých kultur. A to tak, aby tito lidé nezůstali v područí zla a bezohledných obchodníků. Znamením naděje a pokoje je vaše působení v uprchlických táborech, kde najdete tolik zoufalství a smutných tváří. Děti, které nemají co jíst, nemají svobodu ani budoucnost. Kolik jen lidí utíká před válkou, je pronásledováno pro svoji víru, musí opustit své drahé, svou zemi. Kolik je zlomených životů, kolik utrpení a zmaru. Kardinál Peter Turkson, předseda Papežské rady pro spravedlnost a mír, představil ve středu ve vatikánském tiskovém středisku poselství papeže Františka ke 48. světovému dní míru, který se bude slavit 1. ledna na téma Už ne otroci, ale bratři. Svatý otec se v něm zmiňuje o hnusném fenoménu a urážce lidství, která se dotýká několika milionů lidských bytostí. Připomíná oběti otrocké práce, migranty, kteří jsou zbaveni svobody, zneužívání, držení v nelidských podmínkách a vydírání zaměstnavatelem. Dále sexuální otrokyně a otroky, dětské vojáky, oběti transplantací tělesných orgánů či fingovaných adopcí, vězně teroristů. Jako příčiny papež Bergoglio uvádí odmítání lidství druhého člověka, s nímž se nakládá jako s předmětem, prostředkem nebo účelem. Dalšími příčinami je chudoba, odepřený přístup ke vzdělání a k práci či úplatkářství. Svatý otec vyzývá k potření otroctví, společným i globálním jednáním globalizací bratrství, která dovede čelit globalizované lhostejnosti tak rozšířené v současném světě. Ve středu při generální audienci papež začal nový cyklus katechezí o rodině s ohledem na nedávné zasedání biskupské synody o rodině, která se slavila v říjnu. Věřícím shromážděným na svatopetrském náměstí papež vysvětlil, že biskupové na synodě mluvili velice otevřeně. Nicméně nikdo nespochybnil základní pravdy o svátosti manželství, tedy nerozlučitelnost, jednotu, věrnost a otevřenost životu. Synoda je chráněný prostor, aby mohl jednat Duch svatý. Nenastaly tu střety mezi frakcemi, jako je to běžné a přípustné v parlamentu. Biskupové zde porovnávali své názory, ke kterým dospěli po dlouhé přípravné práci. Tato názorová výměna nyní bude nadále pokračovat další prací k dobru rodin, církve a společnosti, dodal svatý otec. Na druhou neděli adventní před modlitbou Anděl Páně papež František zdůraznil, že být otroky peněz či moci nás činí smutnými a proto je lepší nosit sebou evangelium. Dnes je zapotřebí lidí, kteří dosvědčují milosrdenství a něhu Pána, který otřásá rezignovanými, oživuje sklíčené a rozněcuje oheň naděje, dodal svatý otec. Na svatopetrském náměstí končí práce na výzdobě vánočního stromu, který letos pochází z Kalábrie a rovněž se staví betlém, který bude tentokrát z Verony a je inspirován Donizettiho dílem Elixír lásky. Na svatopetrském náměstí se v těchto dnech intenzivně pracuje na dvou symbolech křesťanství, vánočním stromu a jesličkách, které budou veřejnosti přístupné od 19. prosince. Bílý smrk papeži Františkovi letos darovala Kalábrie, jeden z nejchudších regionů Itálie. Je vysoký přes 25 metrů, jeho stáří se odhaduje na 70 let a váží 8 tun. Jeho ozdoby připomínají světlo, o němž svatý otec hovořil minulý týden, kdy byl strom rozsvícen. Přejeme si, aby Kristovo světlo bylo v nás. Vánoce beze světla nejsou Vánocemi. Ať je tedy dostatek světla v duši i v srdci, ať je mezi lidmi odpuštění, ať není nepřátelství, temnoty. Ať zavládne Ježíšovo světlo, které je tak krásné.
Z Verony města Lyriky pochází zase jesličky, které darovala nadace Jesličky v opeře. Ústřední motiv je inspirován dílem Cayetana Donizettiho Elixír lásky. Hovoří architekt Garciano Gabaldo, konzultant nadace Verona pro Arénu. Betlém je vytvářen scénografií, tedy divadlem. V jeho přední části nalezneme dvě poměrně vysoké budovy. Jedna má 7 metrů, druhá 6,5. Je to v podstatě jejich původní výška a celá scéna je situována do staré Neapole. Samozřejmě jsou zde postavy, které jsou neodmyslitelnou součástí každého Betléma a nechybí ani hradby. Prostředí jesliček, který připomíná město Neapol v 17. století. Všech 14 soch je v životní velikosti a byly vyrobeny v roce 1908 toskánskou rodinou Fontanini. Budou zde i další sochy, vysoké přibližně 1,5 metru, dále 8 ovcí a 4 beránci, v pozadí zemědělský vůz a 3 opravdové olivovníky. Všechno drží 60-tunové zatížení. Svatá rodina je ve skromném bydlení umístěném pod balkonem, což v divadelním podání představuje vchod do hospody. Součástí scény jsou také kulisy v pozadí, protože když dílo postrádá zadní část, musí se prostě vymyslet. Přemýšleli jsme nad touto oponou, která je hluboká 2 metry, široká 6,5 a dlouhá 30 metrů, tedy 10 na každé straně. Na vnitřní straně je vyobrazeno nebe zasvítání a zezadu andělé hudebníci. Dílo jehož originál se nachází ve vatikánských muzeích. Svatopetrské náměstí se tak s velkou pečlivostí a pozorností stane alespoň na chvíli kolebkou dítěte Ježíše, který je opravdovou nadějí pro svět. Pokračujeme v našem seznamování se s ikonami, které se nacházejí na území města Říma. Dnes si představíme nejstarší vyobrazení Matky Boží z 5. století v bazilice Santa Maria Nova. Velké, tmavé, neproniknutelné oči, poměrně vzácné pro mariánskou ikonu, ale za to jedinečné vyobrazení obrysů její tváře a malých masitých úst. Obraz Panny Marie, uchovávaný v sakristii baziliky Santa Maria Nova, známé i jako baziliky svaté Františky Římské na Fóru, patří mezi nejstarší poklady křesťanství. Pochází patrně z 5. století a původně se nacházel v národní svatyni řecké osady v Římě. Několikrát byla tato ikona přemalována, až původní vyobrazení načisto zmizelo a bylo nahrazeno novým, které je dodnes nad hlavním oltářem baziliky. Na to, že ve skutečnosti jsou na obrazu dvě vrstvy maleb, se přišlo teprve v 50. letech minulého století při restaurování, jak vysvětluje archeoložka Alexandra Milela. Si pensava di operare su un'icona del XII secolo. Nel momento in cui iniziò il restauro ci si rese invece conto. Mělo se za to, že se bude pracovat na ikoně z 12. století. Jakmile však začaly restaurátorské práce, zjistilo se, že pod obličejem Panny Marie a dítěte z 12. století se nacházejí ještě starší tváře, které můžeme datovat někdy do 5. nebo 6. století. Tím pádem by se jednalo o nejstarší dochovanou mariánskou ikonu na území města Říma, která je v současnosti známá. Výzkum však pokračoval dál. Za pomoci velmi jemné techniky byly obě vrstvy od sebe odděleny a tím se zjistilo, že původní vyobrazení tváře Panny Marie a dítěte Ježíše nebyly namalovány na dřevě, nýbrž na plátně a pak odstřihnuty. Patřili tedy k jinému obrazu, který byl však podle všeho poškozen. Na obou tvářích byly totiž nalezeny stopy kouře, tedy zřejmě požáru, takže byly vystřiženy a přišity k novému rámu. V současnosti lze obdivovat obě tyto od sebe oddělené ikony, které jsou k vidění zde v bazilice. Ta středověká je na oltáři, zatímco ta původní je v sakristii.
Celá bazilika, kromě toho, že uchovává vzácné stopy dějin a křesťanského umění, je hluboce spojena s mariánskou úctou. Důkazem toho je majestátní mozaika v apsidě z 12. století s typickým znázorněním. Jako hlavní obraz byla vybrána logicky Panna Maria na trůnu s dítětem, jelikož celý kostel je zasvěcen Panně Marii. Vyobrazení mělo být však zcela atypické. Panna Maria sedí na trůnu, oblečena jako královna. Dítě stojí na nohou vedle ní a je vyobrazeno v něžném a familiérním gestu. Objímá ji a něžně s velkou důvěrou, lidskostí a něhou se dotýká jejího krku. Enorme confidenza, umanità e dolcezza. Naše adventní rubrika pokračuje zamyšlením otce Maria Kuka, kapucína profesora exegeze Starého zákona na Papežské univerzitě Ambrosianum a Papežské gregoriánské univerzitě. Byl člověk poslaný od Boha, jmenoval se Jan. Přišel jako svědek, aby svědčil o světle, aby všichni uvěřili skrze něho. In questa terza domenica di avvento, come già nella domenica precedente, il protagonista della narrazione evangelica è Giovanni il Battista. O této třetí adventní neděli, jako po minulé týdny, je protagonistou evangelijního příběhu svatý Jan Křtitel. Tentokrát je představen jako svědek. Dávejme si pozor, poněvadž hrozí, že slovu svědectví budeme připisovat pouze moralistický charakter, že je to zkrátka něčí dobrý příklad. Naopak, svědek je něco mnohem většího. Je to ten, kdo chápe sám sebe ve vztahu k někomu druhému. Naše doba je nemocná na špatné chápání života, neboť převládá názor, člověče, udělej si sám. Místo toho Jan Křtitel, jakožto svědek, říká, že život má smysl jedině ve vztahu k druhým. Takováto zkušenost vztahu znamená uvědomit si, že my sami sebe nevlastníme a že když se odvlastňujeme, osvobozujeme se od svých lichých představ, kde převládá naše já, a místo toho zaměřujeme svůj pohled na širší horizonty, kdy do našeho života vstupuje ten druhý. Jistě, široké obzory mohou také vzbuzovat strach, ale jen v tomto obrovském prostoru svobody může každý z nás zakusit naplnění a zároveň radost, jak říká prorok Izajáš v prvním čtení. Radostí budu jásat v Hospodinu, má duše zaplesá v mém Bohu. Jen v Bohu, tedy ve vztahu k druhým, může naše já zakusit radost a tedy naplnění touhy srdce. E quindi di compimento del desiderio del cuore.